Série Víte že měla už více jak 50 dílů a celkem se v nich objevilo několik stovek faktů. Tento test vyzkouší vaše znalosti, jak moc a dobře si některé fakty pamatujete. Když to zvládnete až do konce, dostanete odměnu. Ale pozor, nepodvádějte, jinak dostanete suché z nosu a můj smradlavý šátek. Tak jo, jste připraveni? 3, 2, 1, jdeme na to! Která lidská plíce je větší? Levá nebo pravá?